ona nehraje pro kanadý kapel. Jestli je hoci, on si u něj dělá, že je hlavu, víš? No, kdo Oh.
Peťo! Tohle je ono. No,
Ale ty jsi...
To vůbec nebyl ještě předtím. Já si žel, že jsme do kámu. To je to ještě. To je to ještě. Když se nejde dozadu. Až to zaber. Číst to je. Přesně. A tak já mám si kopat a na kopatě odnese. No, když nám to běž kovat, nebo si kde kovat. A on šel za takovou čáru. A rozhodčí. Rozhodčí ukázal, vole. Rozhodčí ukázal, já budu to odbrání. Tady už je. Dobře, Peti. Spí, jo? Ne, dále, dále. A po všech zápasech jsem se nadal. Ale za tři dny jsme nám tím je Ale já nevím, já nepochopím.
42, 42. 44, ale já tak krém, ono taky. Tam šel táta. Tam. Pojď. Pojď. Jo. To asi nedobí. Ale, a zabrečí ho, a